věnoval se s přípravou tohohle alba. Tak jako bude dělat tiskovýho mluvčího? Věnoval se při promu tohohle alba víc, jak při tom prvním? A jak například? Jo. Jo? Jo. To je nějaký. Jo. Jo? Já nevím, co mám říct už. Jsi špíče, co? On mě trošku dostal. Co mu dal za otázku? Jsi mě úplně rozhodil, ty vole, ty jsi fakt kámoš, ty vole. Co by si vyřídil těm kokotům, jak reuploadujou ty tvoje písničky na YouTube? Já nechápu, že to robí, protože já jsem celý album chcel uploadnout. Nej se v klidu, v klidu se najes. Kámo, jsem mě jedl, že dneska, víš? Však proto říkám, že se najes v klidu. S mojimi trackmi, prostě. Hele, plánuješ i je tour? Už to máš nějak naplánovaný? Je naplánované celé Slovensko. Apríl, máj, jún. A potom pôjdem Čechy. Jan Strach je mrtka. Pôjdem do Budapešti stále, nie do Prahy. Hele, sleduješ niekoho na YouTube? Ne,